Pán Skuhravý, ako sa cítite na Slovensku momentálne? V poslednej dobe vás tu často vídať za hranicami Česka. Pro mě je to pořád Československo. Já se sem hrozně rád vracím, protože potkávám bývalý hráče, bývalý lidi, kteří jsme se jezdili na fotbal, takže pro mě to je vždycky hrozně příjemný. Čo sa týka možno tej atmosféry, ako sa tu cítite, keď prídete medzi slovenských fanúšikov, slovenských ľudí? Já se tady cítím pořád jako doma. Já to neberu, že se to rozdělilo, prostě já to beru jako pořád, že jsme spojení, že to je doma. Já si myslím, že tím rozdělením utrpěl fotbal. Já si myslím, že kdyby to zůstalo společný a hrála vlastně celostátní Československá liga, takže by jenom tím fotbal získal ať sponzory, ať lidi a byla by větší návštěvnost a získal by jenom fotbal k tomu, že by se vytvářeli noví hráči mladí. Sme občianske združenie, ktoré fandí Slovensku vo všetkých športoch. Ako vy vnímate možno tie rozdiely slovenský, český sport, alebo aj priamo slovenský, český futbal? Vnímate to teraz nejak? Nevnímám vůbec a já můžu říct, že mu fandím taky a fandím, když to řeknu takhle Slovensku, protože fandím Saganovi a pro mě je to bůh. Pro mě je to nejlepší cyklista na světě a hrozně rád se dívám na cyklistiku na něj a na další slovenský sportovce, ať se mi v atletice, já nevím, v dalších sportech, v hokeji, ve všem a Šatan, výborný hráč, tak máte další a další, jako další sportovci. Já to říkám máte, ale pro mě to je máme prostě. Keď chodíte na Slovensko, s akými reakciami sa stretávate? Poznávajú vás ľudia? Já si myslím, ale to není, tady to není kultura tohodle, tady není kultura, ať je to v Česku nebo na Slovensku. Jako dneska tyhle ty hráči mladí nevědí vůbec, kdo jsme. Všude venku to vědí, ať jedete do Německa, do Španělska, do Itálie, tak vědí, vás znají, když vás neviděli znát, tak vás znají 3letý děti. Tady ta kultura taková není, tady hrozně lidi rychle zapomínají. A vás to mrzí? No určitě tak, jako když vidím, co se dneska dělá tady, ať je to pro slovenský nebo pro český fotbalisty, tak se nedělá nic, ty svazy nedělají nic. Všude venku se o ně postarají a když vám řeknu, tak se starají venku i já jsem teda v Itálii a starají se o českých fotbalisty. Jako o mě, o Valoneda a mají k tomu úplně jiný přístup, kde by se spíš měli učit tyhle bafuňáři. Ale tu včas si zožali asi najväčší apel z československého leva. Taky děkuju všem lidem a je to výborný tady, jako když vidím halu a vidím plnou halu, tak vidím, že ty, musím to říct, ale asi v Česku by tolik lidí nepřišlo, jako přišlo tady. Ďakujem veľmi pekne a držíme palce.